Vítejte u dalšího dílu legendy Grimrocku. Ahoj. A budeme rovnou pokračovat. Minule jsme tady objevili ten poklad a dneska budeme pokračovat. Jak to nenazývala pokladem? A byla tam vedna s nějakýma věcma. Teď budeme pokračovat těma odemknutýma dveřma. Tady máme ohýnek. Honíte? Ne, to je jaký kruh divný, to je. Dáme si ohniště, ohýnek, opětím si buřty. Nebo ne, počkej, to máme. Želví řízky si dáme. Želví řízky, už jsme hladoví. Tady máme se podle, dveře jsme na klíč. No, pravdě. A tady máme další zavřený dveře s nějakou nápovědou. Vítejte na místo vaší první výzvy. Až budete připraveni, postavte se do kruhu. A zavolejte stráže. Zavolejte. Ochránce. Ochránce. A jak se volá? Haló? Jak se může volat? Máme něco, čím se dalo volat? Pusu? Chceš ho řvát? No, nemůžeš řvát. A ty nadeším, jak bychom mohli volat. A tak zkus odemknout tu druhou bránu, třeba zatím něco bude. Tuhle bránu s tímhle tím klíčem. No. To zkusit to můžeme, no. Bedna to je. Ty je lektvar jakýsi. Lektvar síly. Krabička. Nábojema a díka. Tak možná můžeš vystřelit nebo něco. To jsou ty náboje zač. Náboje jsou do nějakých střelných zbraní, ale ty asi my používat nebudeme. Tohle to vyžaduje lehký zbraně úroveň 3. To tady nemáme. A můžeme to dát naší kryse. A tohle to zvýší sílu o 1. Který z našich charakterů by si zasloužil zvýšit sílu. Ta krysa má hodně malou sílu. To by asi potřebovala nejvíc sílu. Máme kryse. Lektvar síly, kdo má. Tak, síl, krysa má sílu 7. Ne, že by to moc pomohlo. Bude se trochu víc. No, tak jsme použili zlatý klíč. Ale nějak nás to neposunulo k tomu volání. Tak můžeme zavolat. Aparát něco? Nic. Není tam někdo něco? To tam prozkoumej pořádně. Nebo střelit prakem? Ještě jedno, jak se dali zavolat ochránci? Je tady něco, s čím se dá interagovat? Bedny. A musíme to zkoumět ten růžek. To nic nebude. No. Možná potřebujeme něco sebrat. Zkusíme jít tamhle, k tým druhým dveřím, který máme na té mapě neodevřený. Rovně, doleva, doprava. Tady máme jakýsi vchod do podzemí. Tak tam jdem. Možná potřebujeme nějaký hudební nástroj, aby jsme mohli volat, nebo něco takového. Tak. Síně mrtvých. To nezní moc dobře.
Mě zajímalo, jestli když tady se bereme tu pochodeň, dáme ji kouzelníkovi do ruky a pobereme kouzlit. Jo, funguje to. Tak. Síně mrtvých. Jsou tu nějaký mrtvý. To je nějaká krabice, ve které je střelná zbraň. Ach, tak někdo nás utočí mrtvý. Zombie. To nás netěší. Není moc šikovná zombie. Není moc rychlá. Možná ohně by pro ní fungoval líp, ale ohnivý zbraně nemáme. Dobrý, hele, dostali jsme úroveň. Spoustu našich charakterů, ale nevíme, co jim dát. Dobře, jedna zombie je mrtvá. To nebylo tak těžké. Tady je nějaký tlačítko. Tady jsou nějaký pokojíky. Zmáčkni. Tady je tlačítko tajný. Zmáčkneme, co se stalo. Tady se otevřely dveře. Tady se otevřely. Ale boty nějaký můžeme dát. Někomu boty. Třeba tomuhle. Tak zkusíme tady vyjít ven, tak když jsme se nakoukli, kam to vede. Velká pláž. Našli jsme tajnou chodbu. Jsou tu zdroje jídla. Ty nám asi na volání moc nepomůžou. Třeba jo. Když jsi nahrný, tak se líp volá. Tak pojď. Já už mám šla energie, to je příjemná věc. Mají nějaký brnění ty neželvy, nebo já nevím. Kým to neubírá vůbec. S ten s tím rapírem. No, tak už, dobrý. Další želva to mám s sebou. Tam je nějaká bylina našeho alchymistu. Brali jsme všechny. Další bylinka. No a bedna. Která je lepší zamčená. Její nemáme čemu odemknout. Co teď? Nebo kde nic není. Nebo tam aspoň nic nevidím. Tohle asi není rozbitný. No, tak až najdeme nějaký klíče, tak se tady vrátíme a odemkneme bednu. Mezitím můžeme pokračovat. Tady když šlápneme, co se stane? Zavřel se. Šlápneme ještě jednou. No to je nepříjemné. Tam je to polož. No jo, ale je to zavřený, jak se to odevře? Co tady v tom výklenku? Jo, tady je tlačítko. Tlačítka se to odevře. Tak když tam položíme jeden kámen, to zavře a teď se to odevře? Odevře se to. Dejte nám náš kámen zpátky. Nedá se sebrat. Jo, takhle ho seberu. Vycouvám výklenek, nic. Co tohle? Tohle. Sakra. Počkej, co máš tohle přijde? Aha, to je dřív. Tam byla pochodeň, která je tu víc. Nejsou moc aktivní, no. Moc ani neubírají, tak se s nimi nemusí moc patlat. Dobrý, jeden nemá. To má za sebou. Tam musím zahlít ještě jednoho. Ne. Energie se nám moc rychle neregeneruje, to je nepříjemný. Vidíme, netrefili jsme ho, ale vlastně vybírají, tak
No, hop, zatím ještě brát nemám energii. Toho krysákovi ubírají trochu. Jsme to nemohli. Mám dost energie. Jo. Tak, no. V stíně smrti zatím nic moc. Zavřený dveře a tady potřebujeme nějaký klíč pro ně. Tady je klíč. Zajímalo se na nás vyřítí něco, že se bereme. Je jenom jedna cesta, jak to zjistit. Věštěním. A tady už jsou dva na nás. Máme energii na jeden. Pasivní nestůry. Tady leží nějaký roh. To jsme se tam namáhali zbytečně. Ne, jeden to má za sebou. Čtrnáct krysa. Krysa. Energie není. Tak už zabijeme. Už je skoro mrtvá na krysa, tak takhle by to nešlo. No, ne. Naše krysa přežila, naštěstí. No, a ten nás nevyřítí něco, když to sebereme, ten roh. Nic se nás nevyřítilo. Můžeme to dát do ruky. Tak. Půjdeme tam zpátky. Asi nám nic jiného nezbyde. Tak ještě se můžu kouknout, kam vedou tyhle schody. Tyhle schody vedou. Tady jdou nějaké oblasti. Neprozkoumaný na této mapě. Je tlačítko máčknout. Máčkneme tlačítko, co se stane? Tam se něco otevřelo. Určitě. Na druhé straně. Na druhé straně. No který? Tady se to otevřelo. A tady se nám otevřel průchod. To je zkrátka vlastně. Tady ke krystalu. Krystal si navštívíme a použijeme ho, protože krysa je skoro mrtvá a tamhle tomu dochází energie našemu mágovi. Mizákovi. Tak. Co se dá dělat? Tak zavoláme. Zavoláme. Něco jsme zavolali. A něco nás bouchlo. Tak ne. A jsme zpátky po nahrání. Minulou bitvu jsme bohužel prohráli, tak to vystříhneme, to vás nebude zajímat. No, tady máme šéfa. Velmi nepříjemného mizícího šéfa. Už nás zabíjej.
trošku umírám, pokračně zás. Takže bychom to mohli udělat takhle. To umíráme, ale může na nás jenom jeden. Máme energii. Rozváno. Rychle elektrovalé čivé. Jak by tak chtěl zálít, tak jsme se mohli trochu zregenerovat. Je to lepší. No, nejsem tak jistý. Energie není. Tady si ještě půjdeme čivé elektrovalé. No. Nejsme na tom úplně tak špatně. Ale ani dobře. Když jsme tak měli dost energie, by pomohlo. Dobrý, zahrobili jsme jedno z nich, kde to druhé hudba nemáme. Celou dobu se nám tady skrýval. Za náma. Ne. On tam sedí. Možná zvládneme. Ještě jedno ráno. Zás. Kde. A hele, vyhráli jsme. Vyhráli jsme, můžeme pozbírat jakýsi letající power gem. No. A to je ten náš mi do toho hladový, tak mu dáme trochu želvých řízků. No. Ostatní by taky mohli už něco pojíst. Tady máme našeho hmyzáka. Pro hmyzáka jsem slyšel, že je dobrý ovoce. Hmyz rátí ovoce. Tak mu dáme jedno ovoce, druhý ovoce. Ale náš alchemista umřel. Na co? Na zranění. Bohužel. Odevřelo se. Tohle bráno se odevřelo, když jsme vyhráli. Tady máme léčící krystal. No a škoda, že alchemista nepřežil. Teda alchemistka. Jak jsme na tom se zkušenostma? Trochu nám zaostala alchymistka, bohužel. Tým jak umřela. No, snad to dožene. Je to člověk s rychlejším postupem. Tak nezbývá, než pokračovat dál do další mapy, která se jmenuje Tibigroup Forest. Living Forest, správně. Vak, to je vaku. Dopis. Vidím, že jsi mírně pokročil. Dobře. Ale nenech si to vlézt do hlavy. Tohle byl jen začátek. A nebo to může být skoro konec. Všechno závisí jenom na tobě. Tady je nástroj, který můžeš shledat užitečným. Určitě přijdeš na to, jak ho použít. Dostali jsme. Co jsme dostali? Koukni, co jsme dostali. Co to je? Moždíř. Aha. To znamená, že bychom mohli vyrábět lektvary? Vyrábět lektvary. A co je ten roh? Roči ne to. A tady jsme dostali recept. Na to? Na léčící lektvar. Tady z té vohnivé houby by měl být léčící lektvar. Jednu si necháme, aby se mohla případně namnožit. Jak se to používá. Takhle. A máme jeden léčící lektvar. Tu druhou si necháme. Máme alchymistu, takže když máme v inventáři něco, tak se mu to jsme namnoží. Už se mu něco namnožilo. Tak je taky nějaká houba, nevím, možná. A to je taky? Nebo je to? No, 2, 4, 1. To je asi normální jídlo, tohleto. Namnožil ty modrý, ne? Nebo jsi nějaký sebral? Nevím. Nějaký jsem sebral.
Tak. Tady jsou nějaký větve. A tam je nějaký větvovák. Cože tam je? Nějaká příšera. Větvová. Já se snažím. Není moc aktivní, ale jinak jde. Dobrý jsme jí. Dobře. A ještě jedna. A takhle. Pí, co tady? Jsi nás nějak nevšimla. Ne, no jdi ti tak, takových malinkých. Zabijíme, zabijíme. No, hop. Tak nám zabije krysáka. To se nedělá. Krysáku, brance. No, nech se zabít, dobrý. Krysák nějak to, ale další houba. A pěkně to vypadá, když ta noc není tak pěkná jako den, musím říct. Jsme tady na druhé straně. Další keříky. Takže tam nebude další křovák. Nic. To je trochu děsivý ten les. Tam je nějaký podivný světlo je vidět. Další keříky, vyveze z nich něco nebo ne. Hele, tady máme jakýsi náhrdelník ze zubů. A sakra, našel nás další křovák. Krysa je skoro mrtvá, tak radši budeme trochu ohejbat. Krista, drž se. Nerad bych šel znovu pro Krista. Ten se netrefl, ten na to. Nemá dost energie. Jo. Nemá trefl, aha, sakra, je mrtvá Krista. Jdeme se nechat oživit. Jestli jsem nezabloudil všem. Tohle ta cesta mi nepřipadá. Máš mapu. Povědomá, no a na mapu se nemůžu koukat, když utíkám. Sakra, tady je konec. Jde za náma. Dal jsi to mrtvole. To je jedno, mrtvola nosí. Rychle. Sakra, tady je druhej. Nezmatkuj. Zmatkuj, kam jít. Takhle rovně a potom tady rychle zpátky se nechat oživit krystalu. To je záchranný krystal. Je načerpaná energie krystalu. Není. Nesvítí. Nesvítí, no. To je nepříjemná věc, teda když jsme ho použili před docela dlouhou dobou. No, najednou máme tu chvilku, ale už se rozsvítil. Máme, jak je to s jídlem? Jídla máme dost, ale dnes by se mohla trochu najíst. Je si steak. Syrovej. Kam si dáme ty body? Všichni dostali úroveň. Házení, přesnost. Dáme tomuhle slovo přesnost. Protože na druhém levelu přesnosti za první máme 10 na trefu a můžeme útočit i z druhé řady, až bude náš mák teďko může jít dopředu, protože má lepší obranu. A tohle ten může útočit zezadu. Tak, krystal se načerpal. Tak můžeme ty křováky jít zase zmlátit. Teda zmlátit je poprvé. Chceš nechat se zabít? Dozmlátit je. Budeme muset líp uhejbat. Protože jenom začíná přituhovat. Takže
Kde jsou ty křoválci? Vidíš je někde? Tam jeden. Tak pojď blíž. No pojď. Neboj se. Pojďme co hoď. Někde jsme ztratili. Tam jde druhý. Ne, jo, dobře. Třetí, no, hele. Takže, tak rysa nemá moc výdrž, potřebujeme jí dělat nějaké větší brnění. Prý jeden to má za sebou. Tohle se mi nelíbí. Musím se ustupovat pomalu. Pojď. Dobrý, další to má za sebou. To byl asi ten načatej od minule. Nemáme dost energie. Na kouzla. Energii bude muset něco. Kouzlo. Ale to se někde vězněnej. Teplíš. Dobrý. No ještě furt žijeme. Krále. Můžeme vstupovat? Můžeme. No dobrý, tak máme tři stromové skřítky. Jsme zabili. A teď jenom, kde jsme nechali šipku, jsme taky sebrali, dobrý. Kde jsi tam nechal věci, to jsi nepozbíral? Někde jsem nechal věci? No, tam jak jsi prchal. Spíš jsem sebral tenhle ten vák jsem sebral s léčivou houbou. Ne, to je nějaký pečený červ. A návodem na kouzlo. Nevím, že na to potřebujeme zemní magii úrovně 2, kterou nikdo z nás nemá, a asi mít ani nebude. Tam ten sebral nějaký věci, houbu a tak. Jo, tak si prchal. Tak to bral si tady někdo napravo. No. Co máme v tady z tý... Tady jsme sebrali ten náhrdelník, ani jsme to na něj nekoukli, co? Kdo ho má? Co to dává? Odolnost proti chladu plus 50. Můžeme někomu dát? Mu dáme. Krise. Tak Krise se ti nezpůsobí. Krise je elitní člen našeho týmu. Nejhorší. Furt umírá. No, musíme si ji vážit. Musíme se jí zbavit. Jak? Projde. Já myslím, že ne. Tady je konec teda. Noc jsme nic nepřehlídli, ono v té noci je to trochu náročný. Když něco přehlídnu, tak povídej. A má něco, ne? Není? Kamhle? Hejle? Myslím. To je nějaká mlha kamene, se zdá. Je to takový podivný. No je to magický kámen. Ale čem ví, co se s ním dá dělat. No je to podezřelý konec. Tady jsou vlastně nějaký keříky. Ty rozmetáme. Leží tu něco? Ne. Tak. Tady je nějaká brána. Brána na klíč. Kulatý. Tady nemáme. Tady nemáme. A tady. Huba. Oho. Můžu přehlíd. Tady je zatím konec. Tak musíš projít ty ostatní. Doprava. Tady je další houba. To je ta k snědku. Jedna houba, ne magická. A další stromák. To je vlastně zvládneme bez problémů. Když ty kryse ubírá, proč jenom po kryse? Musíme dát kryse lepší vybavení. Dobrý, už je po něm. Krysa. Krysa dostane lepší vybavení. Boty. No. Tady to má jedna, tam má čtyři, tohle dáme.
funguje v přední linii a tohle dává 2. Tohle je nějaký krysa. No, 10 protection a ten vedle bude mít 16, 17. Dobrý. Tohle zničíme. Hnedle tam jsou nějaký náboje, jak tam koukám. Co s těma nábojema má cenu, jestli budu tahat, asi ne. Nikdy nevíš, co se může hodit. No. Co je tady? No, tady je vstup do podzemí. Další? Další podzemí. Bombát. No, myslím, že to podzemí bychom si měli nechat na příští díl, co myslíš? Okolo. Tak jo, tak pro dnešek se loučíme a zase příště, v příštím díle prozkoumáme tohle podivné podzemí. Ahoj!